Tak jo, toto je tedy návod na složení Rubikovy kostky 3x3 pomocí metody CFOP, pomocí první metody. Metoda CFOP má v názvu 4 písmena, to bude znamenat taky 4 kroky. Já si s dovolením kostku rozmíchám. Tak, 4 kroky, jak jsem říkal. Prvním písmenem je tedy C, bude se jednat anglicky o cross a v češtině to znamená kříž. Ukážu vám, jak to bude vypadat. Tak v prvním kroku se tedy poskládáme takto bílý kříž. Druhým krokem je písmeno F. V angličtině se jedná first two layers, v češtině to znamená první 2 vrstvy. Zase ukážeme, jak to bude vypadat. Doskládáme si takto bílou a můžeme takhle vidět ty první 2 vrstvy, první vrstva, druhá vrstva. To je tedy druhý krok. Třetím krokem je písmeno O, jedná se o zkratku OLL, v angličtině Orientation Last Layer, v češtině orientace poslední vrstvy. A jedná se o to, že si složíme žlutou stranu. Pokud jsme začínali skládat bílou, tak si složíme celou žlutou. Takto. A posledním krokem je písmeno P, jedná se o zkratku PLL, a to znamená Permutation Last Layer a v češtině je to překlad permutace poslední vrstvy. A jednodušeně řečeno dosložíme si kostku, protože ještě nemáme tu poslední vrstvu, takže si vlastně dosložíme tu poslední vrstvu. Tak, máme kostku složenou. Tak jo, nebudeme ztrácet čas a jdeme rovnou na samotný návod. Takže, jak jsem říkal, prvním krokem tedy bude si poskládat bílý kříž. Bude to vypadat takto. Takto si poskládáme bílý kříž. Aby nám vlastně se tady s modrým středem ladil tento dílek modro-bílý, tady s červeným středem ladil červeno-bílý dílek, tady se zeleným středem zeleno-bílý a s oranžovým oranžovo-bílý. Tak a jak na to? Já si to zamíchám. Tak, začneme tak, že si bílou barvu dáme dolů a budeme skládat takto se žlutým středem nahoru. Tak, a teď si musíme všechny bílé hrany, tady máme třeba jednu, to znamená všechny 4 bílé hrany dostat tady kolem toho žlutého středu, na tyto 4 místa. To se dělá intuitivně, chvilku si s kostkou stačí hrát a určitě se vám to nějakým způsobem povede. Takže tady mám hnedka první dílek, takže si ho takhle vložím k tomu žlutému středu. Další dílek vidím třeba tady, tak jednoduše si ho takhle dvakrát otočím nahoru, teď ho mám zde. A pak mám 2 dílky tady. Tenhle dílek bílý potřebuji dostat třeba sem nebo sem, tak jednoduše otočím a vložím ho sem. Teď už mám vlastně tady 3. No a ten čtvrtý dílek potřebuji dostat nějakým způsobem sem. To můžu udělat jednoduše, otočím vrchní stranu a vložím ho tam. To je takový první podkrok. A teď si ty dílky, tady ty 4 bílé dílky, dostaneme sem dolů na ty 4, aby jsme vlastně složili ten bílý kříž. A jak na to? Máme bílou dole a podívám se na tento střed, ten je modrý. To znamená, že si otočím horní vrstvu tak, abych tady měl modrou. Tady mám zelenou, tady mám červenou, tady mám modrou. A teď, když tady mám modrou, tak přední stranu otočím 2krát. A teď můžete vidět, že ten dílek se mi vlastně sám dostal dolů a už mi tady ladí se středem. Tak jo, otočím kostku a zkusím to znova. Červený dílek, nebo červený střed, hledám červený dílek. Ten mám rovnou tady, takže stačí otočit 2krát přední stranou a zase už tady mám ten dílek dole. Teď dál, a se to trošku zamíchám, aby to bylo zajímavější. Tak, teď mám tady ten zelený střed a hledám zeleno-bílý dílek. Tady mám zeleno-žlutý, ten já nechci, já chci zeleno-bílý, zeleno-oranžový. Tady mám zeleno-bílý, ten potřebuji dostat dolů, takže otočím 2krát. Teď ho mám tady. No a poslední oranžovo-bílý dílek potřebuji najít, už ho mám přímo tady, takže otočím 2krát. A teď se nám takhle složil kříž. Vidíte, že tady to ladí, tady to taky ladí, tady taky a tady taky. To znamená, že to máme správně složený. Bílou dolů a jdeme dál. Tak jo, druhým krokem je F2L, neboli first two layers, v češtině první 2 vrstvy. To se skládá pomocí 2 kroků. První, že si k tomu našemu kříži poskládáme rohy, ukážu, jak to vypadá. Takto, že se vlastně jakoby doskládáme bílou a tady máme vložený roh, tady máme roh, tady máme taky roh a zde taky.
To se dělá velice jednoduše, já si to zase zamíchám. Se dělá velice jednoduše. Zase mám bílou dole a budu tady na této horní vrstvě hledat nějaký bílý roh. Vidím, že mám tady jeden bílo, zeleno, oranžový. To znamená, že si ten dílek dostanu nad to místo, kam ho chci vkládat. Ano, je bílo, zeleno, oranžový. Bílo, zeleno, oranžový, budu ho chtít vkládat sem. Pardon. Tak, ten můj dílek si dostanu takto nad toto místo. Může být takhle, anebo takhle, to je úplně jedno. A teď budu opakovat jednu sekvenci tahů tak dlouho, dokud se mi tento bílý dílek nedostane sem. A to je úplně jednoduchá sekvence. Buď se to tam dá samozřejmě vložit nějakým způsobem intuitivně, když si s tím budete hrát, že si třeba s tím dílkem jakoby takhle uhnu, vyjedu si s touto stranou, teď je spáru a pošlu dolů, takto. A nebo se to dá dělat úplně jednoduše sekvencí tahu nahoru, doleva, dolů, doprava. A to budu opakovat tak dlouho, dokud se mi tento dílek nedostane do této pozice. Takže opakuju znova, nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava. Teď mám tady, ale potřebuji dostat sem. Nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava. A vidíte, že ten dílek už se mi sem sám dostal. Tak jo, najdu si další dílek nahoře. Tady mám třeba bílo, modro, červený dílek. Ten dílek si zase musím dostat nad to místo, kam ho chci dát. Tady mám bílo, červeno, zelený, takže sem ne. Tady bílo, modro, červený, takže bílo, modro, červený, ano, to mi sedí. A tento dílek chci dostat sem. Zase můžu to dělat intuitivně, úplně stejně, ho mám teďka naorientovaný, že si s ním uhnu. Teď ho mám tady, vyjedu si s touhle stranou, spáruju je a pošlu dolů, mám další. A nebo se to dá dělat zase tou sekvencí tahů. Nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava, pořád tam není, nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava. A už ho tady mám. Tak to je teda druhý, ještě nám chybí tady dva takto. Tady vidím další dílek rovnou, ten je bílo, zeleno, červený, tady už mám. Tady to je bílo, oranžovo, modrý, to mi nesedí. Tady už taky mám. A tady bílo, zeleno, červený, bílo, zeleno, červený. Tak, zase tento dílek si vložím sem pomocí toho jednoduchého algoritmu. Nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava. A mám ho tady. A už nám chybí jenom poslední. Ten mám zde a přímo už je nad tím místem, vidíte, bílo, oranžovo, modrý, bílo, oranžovo, modrý. Můžu jsem zase vložit nějakým způsobem intuitivně, že s ním uhnu, vyjedu, spáruju a pošlu dolů. A nebo zase tou sekvencí tahů, nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava, už je tady. Nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava. Tak. A mám takhle první krok toho F12 těch prvních dvou vrstev hotový. Tak jo, a jdeme rovnou na ten druhý krok, tak ho to vezmu při jednom. Teď si poskládáme hrany. Bude to vypadat takto, že vlastně budu mít takto spojenou hranu. Takto to bude vypadat. Že budu mít celou bílou, to už vlastně máme, a jenom si doskládám takhle ty 4 hrany. Tak jo, zamíchám si to zase. Tak. Tak, teď budu tady na té horní vrstvě hledat nějakou hranu, která není žlutá. To znamená, tady tu ne, protože ta je červeno-žlutá. Tady tu můžu. Takže řeknu si, že je zeleno-červená a dostanu si, vytvořím si takové obrácené téčko pomocí otočením horní vrstvy. Takže otočím si a teď vidím, že tady mám to téčko a není žlutý tento dílek, to je dobře. A tento dílek, který je červeno-zelený, já budu chtít vložit sem, protože červeno-zelený střed. Tak. Když si rozdělím takto kostku pomyslně, tak tady je pravá část, tady je pravá strana, levá strana. A já tento dílek budu chtít jakoby vložit doprava. Ano. A když ho chci vložit doprava, tak uhnu levou kostkou, uhnu horní stranou doleva. A teď jakoby tento dílek já spojím s tímto, a to pomocí nahoru,
doleva, dolů. A teď můžete vidět, že ten dílek jsem jakoby tady už spojil. A teď já ho potřebuji dostat sem. Ale tak, abych si je nerozhodil zase. A to se dělá tak, že si uhnu doleva, teď otočím kostkou. A teď jednoduše, intuitivně, tento bílý dílek já chci vložit sem dolů. Takže si vyjedu, teď je jakoby spáruju takto. Vidíte, že tady jsem nějaký spároval, nerozhodil a pošlu dolů. A teď se mi vlastně vložila první hrana ze 4. Tohle je nejvíc asi náročnější krok na této metodě. Strašně špatně se to chápe, ale ještě máme další 3 dílky, na kterých vám to ukážu. Tak jo, hledám na horní vrstvě další dílek, který by nebyl žlutý. Tady mám zeleno-žlutý, to nechci. Tady mám žluto-červený, to nechci. Tady mám modro-oranžový. Zase, s pomocí tohoto dílku si vytvořím T. Tady nemám T, tady taky ne, tady taky ne. Tady mám to obrácené T, jo. Tenhle dílek si teďka odmyslíme, protože je modrý, tak to máte, tak si odmyslíme. Takže máme takto normálně obrácené T. A teď, tento dílek je modro-oranžový. To znamená, že ho budu chtít vložit sem, protože modro-oranžový střed. Zase si rozdělím kostku a budu ho chtít vložit jakoby doleva. V tomto případě, když ho chci vložit doleva, tak vrchní stranou uhnu doprava. A teď pracuji s levou stranou. Nahoru, doleva, dolů. Teď jsem si je spojil. A tento dílek budu chtít vložit sem. Zase docela intuitivní krok. Uhnu si s vrchní stranou takto doleva. A tento dílek budu chtít vložit sem. Vyjedu si s tím, s touto stranou. Teď ho tam vložím, aby byly 3 a pošlu je dolů. A vidíte, ten dílek se mi tam zase dostal. Tak jo. Poslední 2 hrany. Tady mám zeleno-žlutý, zeleno-oranžový, zeleno-žlutý, žluto-oranžový a žluto-červený, ty nechci. Tady mám konečně nějaký nežlutý dílek. Takže si postavím zase T, tady ne, tady taky ne, tady taky ne, tady už mi sedí. A je teda oranžovo-zelený, to znamená, že ho budu chtít vložit sem, což znamená doleva. Uhnu si doprava a jedu nahoru, doleva, dolů. Tím se mi spojí, uhnu si doleva a tento dílek chci vložit takhle sem, nahoru, vložím ho tam a dolů. Tu máme další a teď poslední. Ten je teda, už se mi rovnou připravilo to obrácení T tady. Ten je teda červeno-modrý, to znamená, že ho budu chtít vložit sem, protože červeno-modrá. Chci ho vložit doleva, to znamená, že uhnu doprava a teď nahoru, doleva, dolů. Tím se mi spároval, uhnu si s ním. Tento dílek chci vložit sem, to znamená nahoru, doprava a dolů. A tím se mi složily takhle celý 2 vrstvy. Ještě vám ukážu jeden případ, který může nastat. A to je toto, když už máme třeba poslední dílek a jakoby je flipnutý, je otočený, to znamená, že ta červená by měla být tady, ta zelená tady. Buď se to dá vyřešit algoritmem, ale to asi dělat nechceme. Takže vám ukážu, jak se to dá řešit. Představím si tady to T, třeba u zelený, tady to T, že tady je prostě zelený dílek a jakoby tento dílek já budu chtít vložit sem. To znamená, že když já ho vložím sem, tak tento dílek se mi zase vloží sem. Takže pracuji úplně stejně, jak kdybych tento dílek prostě měl tady to T. Takže tento dílek chci vložit sem, to znamená doleva, uhnu si doprava a teď nahoru, doleva, dolů. Tím se mi tady jakoby ty 2 spárovaly. Teď si zase uhnu a tento dílek chci vložit sem, nahoru, doprava a dolů. Tím se mi tam vložil a teď už vidíte, že ten můj dílek se mi dostal tady na tu horní vrstvu. Takže zase si postavím T, tady ne, tady ne, tady mám T a tento dílek chci vložit doleva, to znamená, jo, zeleno-červený, takže ho chci vložit jakoby doleva, uhnu si doprava, teď nahoru, doleva, dolů, tím se mi spojili zase a teď si tento dílek vložím sem, uhnu si, nahoru, vložím ho tam a dolů. A tím jsme udělali druhý krok F2L, neboli First 2 Layers, ten jeden z nejnáročnějších kroků. Pokračujeme rovnou na 3. krok a tím je písmeno O, neboli Orientation Last Layer. V češtině je to v překladu orientace poslední vrstvy a jedná se o to, že si dosložíme žlutou barvu.
Pokud jsme začínali na bílý, což jsme začínali, tak si dosložíme žlutou barvu. Tak, tento krok se dělí taky na 2 mezikroky. V prvním kroku si poskládáme všechny 4 hrany, to bude vypadat takto. Takhle máme všechny 4 hrany, teď neřeším rohy, tyhle 2 už jsou složené, ale ty neřeším. Tak máme všechny 4 hrany, to je první mezikrok. Na to se používá jeden jednoduchý krátký algoritmus. A potom si teda dosložíme ty 2 rohy, nebo ty zbylé rohy, pokud budou 4, pokud budou 3 nebo 2, to je jedno. To se dělá taky pomocí jednoho algoritmu, který se opakuje pořád dokola. Tak to bude vypadat potom, až to doděláme. Tak jo, a teď vám tady ukážu, jak se to dělá. Vydržte chvilku, já si to zamíchám. Tak jo, můžeme dostat 3 případy. Potom, co dosložíme ty první 2 vrstvy. Buď můžeme mít tečku, pouze samotnou, nebo můžeme mít takto R, vždycky si ho budeme orientovat takto, ne takto, ne takto, ne takto, ale takto. A pokud nemáme tečku nebo R, tak můžeme dostat takto čárku, buď takto, nebo takto, vždycky si ji budeme orientovat takto vodorovně. Tak, a jak to řešit? První vám ukážu R. Když se teda dostaneme do této pozice, že máme takto R, můžeme k tomu mít nějaký rohy, třeba takto otočený, to je úplně jedno, vždycky si to naorientuju, to R tak, abych ho měl takto. A to se řeší pomocí jednoho algoritmu. A to se dělá tak, že otočím přední 2 strany, neotočím takto, ale otočím takto přední 2 strany. Jo, takže jakoby dvojitý přední tah. Teď udělám otáčecí algoritmus, jednoduchý, nahoru, doleva, dolů, doprava. To už jsme dělali, když jsme vkládali ty rohy bílé. A potom vrátím ty 2 přední tahy. A tím se mi tady vlastně udělá kříž. Tak ještě jednou vám to ukážu. Máme tady R, naorientuju si ho takto. Vezmu první 2, takhle si chytnu kostku za tu jakoby zadní stranu. A 2 předníma stranama otočím doprava. Teď udělám otáčecí algoritmus, nahoru, doleva, dolů, doprava. A vrátím ty 2 přední strany. Tak, máme kříž. To bylo teda R. Teď vám ukážu čárku. Čárku můžu dostat takhle. Takže si ji otočím, buď takto, nebo takto, aby byla vodorovně. A dělám úplně ten stejný algoritmus, akorát, že neotáčím 2 přední strany, ale jenom jednu. Takže pokud mám čárku, otočím přední stranu, udělám otáčecí algoritmus, nahoru, doleva, dolů, doprava a vrátím přední stranu. A teď máme zase kříž hotový. Takže to bylo R a čárka. No a teď tečku. Tečku, když máme třeba takto, tu můžu skládat jak takto, takto, takto nebo takto, to je úplně jedno. A dělá se zase úplně stejně, ten stejný algoritmus, takže přední stranou jenom jednu, otočím přední stranu, nahoru, doleva, dolů, doprava a vrátím přední stranu. Teď se mi už vytvořilo R, a to znamená, že budu postupovat, jak kdybych dostal klasický R teď. Takže otočím přední 2 strany, nahoru, doleva, dolů, doprava a vrátím 2 přední strany. A mám zase kříž a teď už budu jenom doskládat ty rohy. Tak jo, to byl teda jakoby ten mezikrok toho OLLka a teď jdeme na ty rohy. Tak jo. Dejme tomu, že to dostanu třeba takto tu kostku. Tak, na tohle místo, tady přímo na tento dílek, si musím pomocí otáčení horní vrstvy dostat nesložený dílek. Vidím, že tady je složený, tady mám nesložený dílek. Teď se bavím o té žluté, takže musím složit tu žlutou. Tady na tomto místě mám nesložený dílek. To znamená, že by to mělo vypadat takto, ale nevypadá. Tak a teď jak budu postupovat? Jednoduchý algoritmus, skládá se ze 4 tahů jenom, budu ho dělat pořád dokola, dokud se mi ten žlutý dílek nedostane sem nahoru. Takže dolů, spodním doleva, nahoru a doprava. A teď budu opakovat pořád dokola, dokud se mi ten dílek nedostane sem. Dolů, doleva, nahoru a doprava. Teď už vidíte, že se mi ten dílek sem dostal. Kostku držím pořád, nepouštím ji, protože teď je to úplně rozhozený, ale srovná se to zase, pokud to dobře poskládáme. A na
tento dílek si zase musím dostat další roh. To znamená tady, tady ne, tady je složený, tady mám nesložený dílek. A budu pokračovat pořád. Znova dokola ten otáčející algoritmus. Dolů, doleva, nahoru. Doprava, dolů, doleva, nahoru. Doprava, pořád tady není ten dílek správně. Dolů, doleva, nahoru. Doprava, dolů, doleva, nahoru. A nesmím zapomínat na ten doprava tah. Tak a teď už vidíte, že se nám to nerozhodilo a zároveň jsme si složili tu žlutou vrstvu. Tak jo, to je tedy krok číslo 3, krok OLL a teď půjdeme na poslední krok už. A před námi je tedy poslední krok, písmeno P, neboli PLL, permutace poslední vrstvy, neboli dosložení tady této poslední třetí vrstvy. Už si vlastně dosložíme kostku. Tak jo, teďka bych chtěl vás naučit jednu věc, co to jsou světla. To budeme teďka používat v tomto kroku, je to velice důležité. Světla jsou, když levý horní roh a pravý horní roh mají stejnou barvu. To znamená, tady jsou světla, protože tady mám červenou, tady mám červenou. Tady už světla nemám, tady je zelená, tady oranžová, tady je modrá, zelená a tady je oranžová a modrá. Takže mám jedny světla. Potom, co si vlastně dosložím tu žlutou barvu, tak můžou nastat dvě situace. Buď mám světlo, anebo nemám světlo. V tomhle případě mám světlo, stačí mít jedno. Tady teda mám, tady ne, tady taky ne, tady taky ne. Mám jedno světlo, to mi stačí. Ve chvíli, kdy mám jedno světlo, tak teď budeme dělat algoritmus. To světlo si nastavím tak, aby mi ty dva horní rohy ladily tady s barvou. Takže si jdeme, otočím si horní stranou, tak to k červené. Kdyby to bylo takto, tak vidíte, že to tady neladí. Tady to taky nesedí, tady taky ne. Tady se sedí ten střední, ale já chci ty dva rohy, takže takhle to musí sedět. Dám si žlutou stranu nahoru a jakoby dívám se na tu červenou. Teď otočím kostku o 180 stupňů, to znamená, že se budu dívat na oranžovou a podívám se dolů. A takto budu provádět ten algoritmus. Algoritmus je docela dlouhý, ale dá se naučit, takže teď budu předvádět dolů, vrchním doleva, dolů, teď spodním dvakrát, 1, 2, a potom nahoru, doprava vrchním, dolů, spodním dvakrát a dvakrát nahoru. To je hotový algoritmus a teď už můžu vidět, že mám světla všude. Tady mám světlo, tady mám světlo, tady mám světlo a tady mám taky světlo. Tak a teď vám to ukážu, jak to vypadá bez těch světel. Bez těch světel to může vypadat třeba takto, že tady nemám světla, tady je oranžová, teda červená oranžová, tady je modrá zelená, oranžová červená a zelená modrá. A když nemám světla, tak to nevadí, ten algoritmus udělám kdekoliv. To znamená, kdekoliv na bílé straně. Podívám se třeba tady, podívám se na bílou a budu opakovat znovu ten algoritmus. Tak se ještě jednou ukážem. Dolů, doleva, dolů, spodním dvakrát, nahoru, doprava, dolů, spodním dvakrát a dvakrát nahoru. A teď už vidíte, že mi tady jednou ty světla vznikly. Takže si zase ty světla srovnám s tou barvou, takže červenou, tady je zelená, tady je červená, teď mi to sedí. A budu ten algoritmus dělat znova, ale teď už s těma světlama. Takže zase žlutá nahoru, dívám se na červenou, otočím o 180 stupňů a podívám se dolů. A uděláme si ten algoritmus ještě jednou. Dolů, doleva, dolů, spodním dvakrát, nahoru, doprava, dolů, spodním dvakrát a dvakrát nahoru. A teď víte, že už mám světla všude. Tak to byl takový mezikrok. A teď opět můžou nastat dvě situace. Buď, že mám světla všude, což teďka nemám, takže buď mám 3 světla a jeden celý blok, já to srovnám. Zde mám světlo, tady mám taky světlo a tady mám celý blok. A pokud to mám takto, tak budeme provádět druhý algoritmus. To znamená, mám 3 světla, 1, 2, 3 a jeden blok. Podívám se na ten celý blok, na tu červenou, zase se žlutou nahoře, otočím kostku o 180 stupňů a budu provádět druhý algoritmus. Takže teď ho ukážu, ten je docela dlouhý, repetitivní, ale dá se taky naučit. Nahoru, doprava, nahoru, doleva, nahoru, doleva, nahoru, doprava, dolů, doprava a dvakrát nahoru. Teď už se mi kostka složila, ale kdyby se náhodou nesložila, to znamená takto,
tak ten algoritmus zase teda máme červenou celou, otočím, podívám se na oranžovou a budu provádět ten algoritmus nahoru, doprava, nahoru, doleva, nahoru, doleva, nahoru, doprava, dolů, doprava a dvakrát nahoru. A kdyby se mi to nesložilo, tak ho udělám znova. Takže nahoru, doprava, nahoru, doleva, nahoru, doleva, nahoru, doprava, dolů, doprava a dvakrát nahoru. A pak může nastat ještě jedna situace. To je tato, kdy mám všude světla, to znamená tady, tady, tady i tady. Tak zase ten druhý algoritmus budu provádět kdekoliv se žlutou nahoře. To znamená, řeknu si, že třeba tady a udělám ten algoritmus znova. Nahoru, doprava, nahoru, doleva, nahoru, doleva, nahoru, doprava, dolů, doprava a dvakrát nahoru. Teď už tady mám blok, tady mám světlo, tady mám světlo, tady mám světlo. To znamená, že mám 3 světla a 1 blok. Takže se podívám na ten celý blok se žlutou nahoře, otočím o 180 stupňů a ten algoritmus budu dělat tady. Nahoru, doprava, nahoru, doleva, nahoru, doleva, nahoru, doprava, dolů, doprava a dvakrát nahoru. No a nesložilo se mi to, takže ještě jednou. Nahoru, doprava, nahoru, doleva, nahoru, doleva, nahoru, doprava, dolů, doprava a dvakrát nahoru. A to by měl být celý kompletní návod na složení Rubikovy kostky 3x3 pomocí metody CFOP.